Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Jdeme z Moldavy do Německa a uvidíme se v Německu. Právě přicházíme do Německa. Jupi. Přijďme teď. Bohužel tady v restauraci měli zavřeno, tak se vracíme do Čech. A vracíme se zpátky do Čech. Takže vrátili jsme se zpátky domů a dejte like, odběr a jedem a končíme.